Bioptron, vyráběný švýcarskou společností Ceptr, je světovou jedničkou v oblasti léčebné světelné technologie. Tento zdravotnický přístroj je inspirován 5 technologiemi oceněnými Nobelovou cenou. Dosud byly po celém světě prodány a jsou používány více než 3 miliony přístrojů Bioptron. Hyperpolarizované světlo Bioptron, HPL, je převratem v oblasti léčby světlem, revoluční léčebnou nanotechnologií využívající Fulleren C60. Tato klinicky testovaná a zdravotnicky schválená technologie je uznávaná jako nová forma léčby různých zdravotních indikací. Úleva od bolesti, rány a popáleniny druhého stupně, kožní onemocnění, sezónní depresivní afektivní porucha. Na Evropském kongresu estetiky a medicíny v Paříži v roce 2014 získal Bioptron cenu nejlepší anti-aging výrobek. Za svou jedinečnost vděčí Bioptron těmto vlastnostem. Polychromatické nekoherentní světlo s nízkou energetickou hustotou, lineárně polarizované světlo a hyperpolarizované světlo. Polychromatické světlo obsahuje viditelné vlnové délky, včetně části hojivého infračerveného světla a neobsahuje UV. Nekoherentní světlo. Vzhledem k častým a nepravidelným změnám fází mezi fotony a různými vlnovými délkami se toto světlo vyznačuje nízkou intenzitou, která podporuje bezpečné a účinné hojení. Nízká energetická hustota. Dávka světla o hodnotě 2,4 Joule na centimetr čtvereční za minutu představuje nízkou a bezpečnou dávku a tím se liší například od laserového světla. Lineárně polarizované světlo LPL. Projde-li základní světlo brůstrovým zrcadlem, stane se z něho LPL, jež je dokonale uspořádané a jehož světelné vlny se šíří v rovnoběžných rovinách a jedním směrem. LPL harmonizuje mezibuněčnou vodu, která předává pokyn buněčné membráně a tím zajišťuje prevenci a spouští hojivé procesy. V průběhu přirozeného procesu stárnutí a v případě onemocnění dochází k poruchám buněčného metabolismu, což postupně vede k apoptické smrti buněk. Lidské tělo obsahuje 70 % vody. Také u molekul vody dochází k narušení jejich uspořádání. LPL zajišťuje optimální lineární uspořádání molekul vody a má tudíž vliv na to, aby došlo k obnovení přirozeného stavu lineárního uspořádání a harmonie lipidů, vyskytujících se v buněčné membráně. Tyto lineárně uspořádané molekuly budou dále perfektně harmonizovány s hyperpolarizovaným světlem HPL. Naši vědečtí odborníci si nechali patentovat nový nanofotonický filtr, využívající nanomolekuly Fullerenu C60, za který byla v roce 1996 udělena Nobelova cena za chemii. Tento filtr můžeme bez přehánění nazývat nanogenerátorem. Podívejme se, jak to funguje. Polarizovaný proud fotonů naráží do elektronů ve Fullerenovém filtru. Elektrony, povzbuzené tímto zvýšením energie, začnou poskakovat a předávat energii do hlubších oblastí těla. Proud fotonů se po nárazu do C60 zároveň přemění na hyperpolarizované světlo. LPL tedy vzájemně působí s Fullerenovým filtrem C60 a vytváří dokonale uspořádané HPL, které se řídí Fibonacciho pravidlem. HPL prostupuje hlubšími vrstvami naší tkáně k buňkám a dostává se k proteinům odpovědným za pohlcování metabolitů, hormonů a jiných bílkovin buňkami, které se zde hromadí ve tvaru mnohostěnu zvaného klatrin a ve stejném geometrickém tvaru jako C60. Když buněčná membrána tento tvar rozpozná, dojde k interakci. Membrána se otevře. Díky tomuto procesu mohou buňky komunikovat, přenášet výživu nebo odstraňovat buněčný odpad zanechaný zánětem tkáně. Hyperpolarizované světlo využívá tuto endocytickou cestu k tomu, aby proniklo do buňky a dodalo jí fotony, které mitochondriím umožní pohltit toto světlo přímo, aniž je k tomu zapotřebí potravy jako zprostředkovatele. Na základě hlubokých znalostí kvantové mechaniky se nám podařilo vyvinout metodu pro přivedení vysoce uspořádaného světla hluboko do těla. Základní světlo se odráží v mnoha úhlech.
do těla proniká pouze do hloubky 3 mm. LPL zajišťuje lineární uspořádání vody v těle, HPL se stará o dokonalé uspořádání fotonů a na základě Fibonacciho pravidla zajišťuje celkovou harmonizaci buněčných těl. HPL vzájemně působí s tkáněmi a s pochody v lidském těle, řízenými Fibonacciho pravidlem na kvantové úrovni. Struktura světla i hmoty vykazuje stejný typ symetrie, což je nezbytné pro vzájemné působení s narušenými strukturami či procesy. Polarizované a hyperpolarizované světlo přístroje Bioptron vyvolává a urychluje přirozený hojivý proces jak při akutním onemocnění, tak při onemocnění chronickém. Posiluje tak samoléčebnou schopnost našeho těla a zachování optimálního zdraví.